Ahoj! Vítejte u dalšího úplně zbytečného videa dnešního banketu. No, ono teda asi až tak zbytečné nebude, v případě, že jste se zapojili do srpnového kola soutěže na webu knižnibanket.com, takže na konci tohoto videa budu losovat, abyste se dozvěděli, kdo vyhrál Odinovo dítě a plíseň. Ale ještě než se pustíme do losování, chtěla bych vám ukázat pár knížek, které se mi tady tak za poslední období urojily. Co vy na to? No a pak si taky řekneme, o co budeme na knižním banketu soutěžit v dalších měsících, jakože od září do prosince. Tak jo, jdeme na to. Tahle ta hromádka se mi tady objevila za, řekněme, druhou polovinu srpna a začátek září. Myslím, že tak se ten měsíc, co teď začal, jmenuje. Já už to mám zmatek, to si nevšimejte. A hnedka první knížka, kterou bych vám chtěla ukázat, asi není nutně první tady z tohoto pořadí, tak je U chemie hly, dvojka od Vigněla Čendlika. A já jsem se byla podívat na autogramiádě, která probíhala v pražské smíchovské pobočce prodejny Kosmas. A na této akci bylo velmi zvláštní, že tam za A skoro nikdo nebyl, a za B, že tam pan Čendlík nechal podepsaných asi tak, nevím, pár set knížek, nemám na to moc odhad. Takže pokud na toto video koukáte krátce po zveřejnění, je dost vysoká pravděpodobnost, že když navštívíte v podstatě libovolnou pobočku Kosmasu, tak budete mít šanci U chemie hly dvojku v podepsaném stavu rovnou zakoupit. Já jsem měla tu výhodu, že jsem tam autora ještě zastihla, takže mám knížku nejenom teda podepsanou, to je tady do kliky hák, ale mám tady i jakési věnování. A já jsem od něj slyšela jako audioknihu Kostel, hospoda, kostel, což je velmi oceňovaná knížka a musím říct, že byla velmi dobrá, poslouchala jsem ji tak nějak kolem Vánoc, bylo to hrozně super. A tady v tomto výběru je tedy 19 osobností, jsou tam fakt hodně zajímavá jména, jsou to tedy přepisy rozhovorů, které proběhly v jeho televizním pořadu, ale vidím tady Jiřího Stivína, vidím tady Jakuba Santo, vidím tady spoustu zpěváků, Anouka, vidím tady Špačka, vidím tady Tameryho, takže no, oni jsou konec konců vypsaní tady vepředu, takže to se potom můžete podívat s tím, tedy Zbigněv Čendlík vedl rozhovory. Tak, a to je první knížka. Druhou, kterou tady mám na vrchu, se jmenuje Tělo není automat od Matěje Šulce. Je to knížka, kterou jsem si koupila na akci s malými nakladateli, kterou pořádal Dům čtení Městské knihovny v Praze. Takže odtamtud jsem si teda odnesla knížku, která je teda úplně krásně graficky zpracovaná vevnitř. Zatím jsem ji nečetla, takže vám moc neřeknu, o čem je, ale doporučoval ji i Bookscrolling Jakub Pavlovský, takže doufám, že to bude fajn. No a zpátky do Kosmasu. Účastnila jsem se i letos akce Hodinový knihkupec a v knihkupectví tentokrát to nebyla Perlovka, tentokrát jsem byla v Nových Butovicích a strávila jsem tam ne jednu hodinu, ale asi tři. No, spíš jsme kecali, než bych něco prodávala, přece jenom pro mě to není až taková novinka stát za pultem, abych tak řekla. No nicméně jsem si odnesla knížku Jasmína a lovkyně záhad, která v tu chvíli byla úplně čerstvou novinkou, je to tady dětský komiks, ale úplně nádherná kresba. Takže proto zrovna krátce předtím ji doporučoval za nic jiný knihkupec z Perlovky a mi se tak hrozně líbila na té fotce, že prostě jo, Jasmína odešla se mnou. A navíc to je další taková výhoda této akce, že pokud si tam teda tu hodinu buď odpracujete, nebo odstojíte, nebo cokoliv, v podstatě je to dost individuální, jak jsem pochopila, tak potom vám tam dají tak trošku hezčí slevu. Díky, takže jsem je měla prostě se slevou normální zaměstnaneckou. No a druhou, kterou jsem si v tu chvíli odnesla, byla taktéž novinková Tesla Noir od Lukáše Vavrečky. Tuhle tu knížku tady zmiňuji i z toho důvodu, že teďka v pondělí 14. září proběhne křest této knihy. Patronem se stane Pavel Renčín, takže pokud se chcete vidět s Lukášem Vavrečkou nebo i s Pavlem Renčínem, tak můžete navštívit večer. Určitě to najdete, anebo pokud si vzpomenu a s tím to v čase stříhat, tak vám nechám odkaz dole v videa. Je to tedy, řekněme, alternativní historie. Máme tady New York roku 1936.
Teslovy vynálezy a wow, Lily Kolbenová, už teď se mi to začíná líbit. Asi tu knížku začnu hned číst, abych na pondělní křest nešla úplně nepřipravena. Tak. A potom jsme jeli na výlet. Jeli jsme na výlet. Na Slovensko? Na dovolenou teda, nejenom výlet, ale další výlet. A já jsem navštívila knihkupectví v Liptovském Mikuláši, které se jmenuje Díra do světa. A což vlastně něco na pomezí knihkupectví s takovými hezčími uměleckými zajímavými knížkami, výběrem dětské literatury. A plus je to jako kulturní prostor a na tu chvíli tam probíhala jakási přednáška, takže jsme víceméně si taky prohlédli pár knížek a šli. No a mě tam zaujali Pumpkinheads, což je komiks od Rainbow Rowell s kresbou Faith Erin Hicks. A jo, je to taková ta americká záležitost, prostě hezká, čistá kresba, barevná. Tuhle knížku už mám přečtenou. Je to příběh dvou teenagerů, kteří každý rok, vždycky v září a v říjnu, chodí brigádničit do takového zábavního parku, kde jsou teda především dýně. Tento rok je to naposledy, protože nastupují na vysokou školu. A zatímco tady mladík se poohlíží po jedné holčině, které chce teda celé ty 4 roky, kdy tam chodil pracovat, tak jí chce tady vyznat své city, protože se mu hrozně líbí, tak tady je jeho kámoška. Se ho snaží teda ukecat, aby to jako fakt udělal a projdou kvůli tomu celým tím parkem, jenom aby tu holku našli. A to, co z toho vypadne, tak je to strašně očekávatelný, je to strašně ňuňu a mi se ta knížka hrozně moc líbila, prostě je to srdcovka. Druhý slovenský úlovek, tohle je teda knížka ve slovenštině, byť to tady třeba na první pohled není úplně patrné. A je to knížka, kterou jsem si pořídila v knihkupectví, myslím, že se jmenuje Ex Libris, nebo tak nějak. Je to ve Slovenské národní galerii v Bratislavě. A tahle knížka je tedy vyloženě soupisem japonských reálií, včetně znaků kanji, a vysvětluje různá místa a zvyky a tradice a všechno možné jako ohledně japonská kuchyně a tak dále. Takže pro někoho, jako jsem já, kdo se teda pokouší naučit japonsky, tak včetně té přidané hodnoty toho, že jsou tam zachované ty japonské znaky, tak si přišlo hrozně super a strašně se na ní těším. Doufám, že se do ní pustím brzo, ale znáte to, je na můj pořadník. No. Jde správně Kosmástera, doufám, že budete. A jsou to knížky, které jsem si pořídila v podstatě v ten den, kde mi přišla výplata. Ano, teď v září, prostě jsem naběhla do knihkupectví a něco jsem si koupila. Hrozná potřeba si něco koupit. Takže tady mám Kip Onsu Skříň 13. Je to korejský autor a je to dílo, které překládali přímo z korejštiny studenti koreanistiky pod vedením naší asi nejslavnější korejské překladatelky Miriam Levensteinové. Od tohoto autora na českém trhu najdete ještě další dílo Kůznu nájemných vrahů, a to je bohužel přeložená přes angličtinu. Takže pokud chcete korejského autora tohoto filma Onsu, tak tato je opravdu přeložená z korejštiny. A druhá samozřejmě Aurora povstává, jo, nemohla mi chybět, protože prostě čí Kristo. No, četla jsem první recenzi už toho českého vydání, ta dotyčná z ní byla odvařená, takže doufám, že to taky bylo docela cihlička, ale mohla by se číst poměrně příjemně, má docela solidní písmo. Tak a zpátky tady do Asie a je to Emisár od Yoko Tavadaové, což je tedy zase na japonském prostředí založená dystopická novela. No, tu jsem si koupila v knihkupectví ve Spálené, což není úplně typický místo, většinou tam chodím do antikvariátu, ale tentokrát jsem teda našla knížku, která v tu chvíli hrozně rezonovala. Ten obrázek vypadá skoro jako banka teda, ale vevnitř žádné ilustrace nenajdeme. Takže jsem zvědavá, jak se mi tady ta dystopie na japonský způsob bude zahrnovat. Musím si ještě letos, ne, fakt ten učka, to mohlo pojít. A viděla jsem na Instagramu, na profilu knížku Kafe a klid, několik knížek autorů, kteří přijedou na letošní Prague Writers Fest. A tahle ta mě zaujala obálkou, je to tedy Muční dívka od Jonathana Lethema, ale zrovna Jonathan Lethem kvůli aktuální situaci účast odmítl, odřekl, takže jo, mám knížku jednoho z nejzábavnějších amerických spisovatelů podle Washington Post. Je to mysteriózní román s touhletou krásnou obálkou.
Koupila jsem si ho v Vršovickém knihkupectví před akcí již dříve zmiňovaného Jakuba Pavlovského. Nicméně autor teď aktuálně do Prahy nepřijede, takže uvidíme. A já doufám, že třeba se situace zlepší a budu to zpřijet někdy, takže všechno by se mi chtěl takovat. Jo, já vím, jsou tím knihu podle obálky level 2.0. Včera, což je teda jeden den před tím, když natáčím tohle video, ne, jakože včera, když vy na to koukáte. No, tak to je jedno, prostě byla jsem na otočku v Olomouci. Byl to super výlet. Někdy vám o něm budu vyprávět, no, anebo možná ne. Každopádně, když jsem v Olomouci byla naposledy, tak jsme tam objevili takový strašně fajnový antikvariát a teď jsem do něj zavítala znovu. A tam jsem ulovila dva díly Země příběhu, které miluje zejména Pepa Štajf, takže tím toho zdravím. A já jsem si dovolila je vzít, protože to je 5. a 6. díl a já celá určitě mám 1. a 2. a možná 3. a tím už se tak jistá nejsem. Každopádně vím, že 5. a 6. nemám, takže proto jsem si je úplně s klidem mohla odnést a až na trošičku tadyhle špinavé řízky jsou v podstatě ve velmi dobrém stavu a mám z nich hroznou radost. Takže je to taková další rozjetá řada, teďka budu hodně dozbírávat ty díly, co jsou tam uprostřed, už si to udělám pořád. Poslední knížku mám taky z Olomouce, je to Před bouří od Zuzany Hartmanové. Absolutní teďka novinka od hosta, první díl trilogie Krysy apokalypsy. Zuzana Hartmanová je česká autorka, máme spolu společné to, že naším zaměstnavatelem je stejná instituce, i když ona dělá v jiné části a vlastně jsme se fyzicky co mě asi moc krát nepotkali, nebo nějak, to je celkem jedno. Pokud znáte knížky jako Černá labuť, už vydávala u Gorgony, tak zhruba tušíte, kam vítr nebo odkud vítr vane, každopádně tohleto vydává Post a to už něco znamená. Takže máme tady dílo mladé české autorky, můžu říct mladé, protože Zuzana je o nějaké 3 roky mladší než já, protože prostě mladá, no, a pojďte. A já jsem fakt strašně zvědavá, kam naše česká fantastická scéna spěje. A navíc další bonus je ten, že už příští sobotu 19. září proběhne legendární Koniáš, akce v Městské knihovně v Praze. Jenom tak nenápadně mrk. Každopádně myslím si, že by mohlo být možné tam Zuzku Hartmanovou potkat, protože zrovna tento ročník našeho legendárního Koniáše spolupořádá právě vydavatelství Host a Zuzka je tady naše kolegyně, takže z tohoto důvodu doufám, že ji tam potkám, budu si moc nechat knížku podepsat a s trochou štěstí bych ji možná mohla aspoň začít číst. Zkusím nejdřív teda Lukáše Vavrečku, mám tady Před bouří a potom ještě, pokud se knihovna bude chtít vrátit to pokračování, přijde do služebnice, no prostě bych asi teďka měla lehnout a jenom číst nebo něco takového. No ale než to udělám, než si tady popadnu Teslu a půjdu si s ním lehnout, protože sakra už je asi 9 hodin a je tady úplná tma, tak se ještě podíváme na soutěžní knížky. Tadyhle si takhle odnesu svých pár knížeček. A vy jste se mezi tím, možná pokud se to zaostřilo, mohli podívat na tituly, o které budeme soutěžit v září, v říjnu, v listopadu a v prosinci. Na webu knižního banketu. Pravidla jsou jednoduchá, registrujte se. Tentokrát na vás nebudu chtít žádné komentáře ani nic podobného, takže v září budu losovat ze všech registrovaných uživatelů webu knižní banket. Kdo si odnese Mládí v hajzlu, je to 9. díl Povolení prudit. Tuhle tu knížku jsem vyhrála a číst ji nebudu, protože Mládí v hajzlu mě minulo a začínat 9. dílem by fakt nemělo smysl a číst ho předchozí sebe prostě nechce. Takže tímto děkuji nakladatelství Jota, že tedy mě obdarovali knížkou výhrou v soutěži, ale pro mě nemá smysl, takže ji posílám dál v této soutěži. V říjnu na počet Humugu si dáme soutěž o Acta Illuminae, první díl Illuminae. Jo, je to reading copy, kterou mám z úplně prvního Humbuku. Takže na počet Humbuku. A je to Peggy Kristoff a Amy Kaufmanová, to už tady dneska jednou padlo. Listopad je takové to temné období, takže si dáme i temnou knížku. Mám tady Assassin's Creed Kacířství od Phantom Printu. Pokud máte rádi kombinaci, řekněme, historie a moderní technologie, tak o tom přesně je série Assassin's Creed. Samozřejmě pro fanoušky počítačových je taky jak dělený. No a v prosinci to chci něco speciálního.
Takže posílám do světa Peter S. Beagle v Kalabry krásný příběh o jednorožci, který se objevil na jedné italské farmě. Je to taková tenoučká knížka, ale je fakt krásný. Důvod, proč posílám do světa zrovna tuto knihu, spočívá v tom, že autor byl před nějakou dobou v Praze a já jsem se účastnila tedy besedy s ním a byla jsem i na křtu, respektive na podpisové akci této knihy, kterou jsem v té době zapomněla doma. Takže jsem si na místě koupila od Arka novou, tu jsem si nechala podepsat, no a tady tu první, která mi v té době ležela doma, tak tu posílám do světa. Není tedy podepsaná, opravdu není, ale mám ji přečtenou tedy tu druhou, takže mi můžete věřit, že je to prostě fajn věc. Je to tedy prosincová cena, takže budeme losovat na začátku ledna. A já vám potom zase v lednu dám vědět, o co budeme hrát v dalších měsících. No a teď se podíváme na to, kdo vyhrál. Orinovo dítě a jeho druhý díl Píseň. Všichni, kteří mi zanechali komentář v srpnu na webu, tak jejich jména jsou tady v této úžasné průhledné skleničce. Vítězem je Josef. Já gratuluju. Je to stejný Pepa Štajf, kterého jsem tady už jednou dneska zmiňovala. A je to pro mě asi nejmenší překvapení, protože statisticky měl největší šanci. Děkuju Pepovi, že mi zanechal tolik krásných komentářů a určitě ho můžete sledovat na Instagramu a blog pod jménem Joe Black Books, takže doufám, že se brzy, řekněme do roka a do dne, u Pepy i na jeho blogu objeví recenze, tedy Orinova dítěte a případně i Písně. Tak. A já vám děkuji za pozornost. Naslibovala jsem vám hory, doly a temné lesy a já nevím, co všechno ještě. Mějte se mnou strpení, byla tady dovolená, je tady spousta práce. V pondělí půjdu točit video s ředitelem Národní knihovny Vítkem Richterem, takže jsem fakt zvědavá, co z toho vypadne a vůbec, takže no prostě uvidíme se někdy příště. Jo, ahoj!